Mladý malíř Martin Celajka je uherskohradišťský rodák, absolvent místní umělecko-průmyslové školy, brněnské FAVU a Pražské akademie výtvarných umění v ateliéru malby Michála Richtajna. To je jen velmi stručná vizitka autora, který v Redutě představil svou první domácí autorskou výstavu s názvem Heavy Mental. Jsou to jako nějaké, dejme tomu, těžké myšlenky, protože ty moje obrazy jsou přece jenom trošku ponurejší. Potom já tu metalovou estetiku určitým způsobem mám docela rád a metal samotný jako poslouchám, když maluju dost často, protože je to jako energie, kterou třeba dejme tomu v tom obraze chci mít a baví mě to, jak třeba. A na této výstavě třeba celá jedna místnost jako vyloženě jako o lepkách, jo, což jsem si třeba zpracoval takový motiv, který je speciálně v tomhle žánru jakoby strašlivě provařený. Na plátnech Martina Celajky na první pohled zaujmou dramatické výjevy plné figur a zvířat. A i když příroda patří k jeho oblíbeným tématům, v posledních dílech od ní autor trochu upouští a umisťuje své expresivní lidské i zvířecí hrdiny do interiérů. Nevzdává se ale dynamického stylu, který podpořený výraznými barvami na diváka silně působí. Mě nebaví vzít si jedno plátínko a dělat si na něm, ale anebo zpracovat jedno téma, ale jakoby souběžně si zpracovám víc témat, mě se to i různě potom propojuje, jo, a prostě při té práci člověka napadají další věci. V podstatě věci, které se nějak dotknou mého života, se nějak snažím jako zpracovat. Dost často jsou to i nějaké nové věci. Já hodně rád prostě si nad tím přemýšlím, takže je to hodně prohnané nějakou imaginací spíš teda než nějakým intelektovým jako sítem. Martinovu vernisáž si samozřejmě nenechala utéct spousta známých, o to víc byl ale nervózní a to už má za sebou desítky autorských i kolektivních výstav. V roce 2004 se stal vítězem soutěže mladých výtvarníků Ars Contact a k tomu všemu se mu jako jednomu z mála daří malbou uživit. Svá plátna přitom nějak pečlivě neplánuje, spoléhá na intuici a rychlou ruku. Jakoby ten prvotní přístup k tomu obrazu je docela takový jako zběsilejší a bez jako nějakého většího rozmyslu a teprve potom třeba sedím prostě v ateliéru, dívám se na ty plátna, nějaký tvar mě tam začne něco připomínat, k něčemu se začnu dostávat a hodně intuitivně to zpracuju a někdy vím přesně, co chci udělat, jo? A někdy je to takový jako ta malba taková procesuální. Výrazná díla místního rodáka budou v Redutě k vidění ještě do 10. února.